Vlastně zase jsem lyžoval, ano, lyžoval jsem, není to tak dávno, když jsem se ocitl jsem se opět osamělý a tak jsem si dal inzerát, že hledám ženu na celý život. Pozvala se mi jenom jedna a řekla, jestli nepůjdeme na lyže. Víte, chlapi, řeknu vám, když chcete zbalit holku, neberte jí do míst, ve kterých si nejste jistý. Ano, vyrazili jsme na lyže a už v půjčovně těch lyžáků říká tak, jaký si přejete, jaký máte, jaký chcete boty, a ona říká 1 8 a 40. Já říkám, tak mi taky dejte 8 a 40. A když nám vydali ty obrovské dvě boty, a ona si odskočila a říkám, jdeme radši 8 a 30. Víte, ona, aby ušetřila peníze, řekla, že jí bylo po synově nějaký prádlo a nějaké oblečení, takže si vzala přesně bundu, šponovky, čepici, kulicha, rukavice, všechno po synovi a do toho mě oblíkla, víte. A ona si pořád myslela, že se lyžuje se svým synem. Pořád mě byla hulkou na té sjezdovce. Že špatně lyžuju, víte. Tak mě, že nedojídá maso, mě byla u jídla. Tak to, co si budeš brát. Jsem si ještě nevyčistil zuby, jo. Nevydrželo to, ne? 2 dny to pouze. A 3 týdny jsem říkal, Václave, ještě máš na žinění čas. Přitom my víme, že je to prostě musí každý vědět, kdy přijde ten čas.